si řekneme něco málo k tomu, jak doplnit a nebo vyprázdnit karavan. Co nás vlastně bude zajímat? Máme 3 věci, které musíme udělat, když jdeme na výlevku. První je doplnit pitnou vodu, druhý je vypustit šedou vodu a třetí bude vypustit záchod. Začneme s tou pitnou vodou. Je dobrý s tím začít kvůli tomu, že to vlastně trvá nejdýl času a během toho napouštění si můžete udělat zbytek věcí. Pro pitnou vodu bude potřeba hadici, koutek, jednoduše připojíme hadici a následně si hadici natáhneme z druhé strany auta do nádrže. Voda se nám již napouští a nyní se dostaneme k vyprázdnění. Co nás čeká? Vyprázdnit šedou vodu, to je voda ze sprchy a ze třezu, a záchod. Pro šedou vodu máme zde červený otvírák a páčku, kterou klopíme dolů. A vaše vytýkat šedá voda ze spoda z auta. Nádrž na šedou vodu už máme prázdnou, hlavně se ujistěte, že si ji správně zavřeli a nyní si můžeme pustit na záchod. Záchod musí být nahoře uzavřený koupelně, následně celou místu vezmu, vytáhnu a můžu ji vylít.